dnešního videa a dneska tady máme video, že budeme pushovat 17 000 pohárků. A teďka jsem už točil video a moc mi to tam nešlo, takže jsem se rozhodl, že uděláme rovnou nový. Nevím, kolik minut bude trvat tohle video, ale ok. Asi si vezmu toho Spikea. Nebo si vezmu, koho bych si mohl vzít. Ale jo, vezmu si toho Spikea a jdeme na první hru. Je tam Bibi a tam je rovnou Poco. Ok, Poco jde k nám. Zabijem ho. Ne. Ne, prosím. Ať nás netrvil nás jsem Brock. On je někde tady. Jest, on po mě chtěl vystřelit gadgetu. Ale já jsem rychle odešel, takže dobrý. Ne, on mi teďka ubral hodně. Sakra. Ne, on mě zabije. Jdem pryč. Teď jsme začali hrát a zbývá posledních 6 hráčů. Jako, Brock dal poslední gadgetu, já jsem to počítal. Tam není, tam má 6 powercube, tady je Bibi a má 5 powercube. Jdeme tudy. Dobrý. Tak je tady někdo? Není. Tam. O, tam jsou powercube. Jo, aha. Bibi zabila tu nitu. Takže asi vyhraje ta Bibi, nebo pokud bych ji teďka zabil, že bych ji zabil. Yes, je mrtvá. Nice. A jdu po Brockovi. Ne, nejdu. Ne, on mě zabil, ale škoda. Škoda, ale jsme třetí, takže v pohodě, plus 6 pohárků. Zbývá nám posledních 5 pohárků. Pak teď hodně budu doufat, že neprohrám. Jo? Takže jdeme na to. Dobrý, tam byl Rico. Tady nevím, kdo byl. Zase Poco. Ne. Dobrý, nechal mi power. Cože? Už zase 6 hráčů? Edgar. Vezmu tohle power. Nebo asi ne, je tady Bibi. Tam je další Bibi a tam je ten Edgar. Zkusíme se steamovat, ok, tak ne. Zkusíme se s někým steamovat, ale hlavně ne s tím Edgarem. Já jsem myslel, že ten Edgar po mně skočí, ale ok. Tady je další Edgar, ok, ty chce tým, tak budem týmovat a pak ho zabije. Pokud mě teda nezabije jako první. Což je velká šance. Oh, ne, tam ten Edgar má 10 power cube. To ne. Prosím, ať budu ne. Ne, on mě zabije, prosím, nech mě. Prosím, já vím, že po mně brzy půjde. No jasně, já jsem neměl šanci. Ok lidi, a tohle video by fakt bylo hodně krátký, což já úplně nechci, takže asi si rovnou otevřem ten megabox. Kouknem se na šance, tak. A lidi, pokud tam něco padne, tak si s tím zahrám. Třeba pokud to bude brawler, tak si zahrám s brawlerem. Pokud gadgeta, tak s gadgetou nebo s terpaverkou uvidíme. No ok, hej, ty šance nejsou tak špatný. Tady počkat. Jsou stejný. Jo. Jo, jsou. Dobrý. Takže jdeme asi. Trojka. Tak počkat. Tam fakt něco bude. Takže, teďka. Tak počkat. Teďka tam bude gadget nebo star power? Počkej. Pokud to je brawler, tak... 3, 2, 1, teď.
Byro. Yes, yes. Lidi nice. Yes. Oh my god. Tak toto jsem fakt nečekal. A lidi, tohle bude pro tohle video vše. A já teďka si půjdu rovnou točit video s Byronem, že si vyzkouším poprvé Byrona. Tohle bude fakt pro dnešní video vše. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát like, popřípadně odběr. Podle mě si tohle like zaslouží. Napište nějaký krásný komentář, sdílejte to, já se s vámi loučím, uvidíme se příště a zatím čau.